Ahoj, mé jméno je Tania. Vlastně sešli jsme se tady, protože chystáme a zkoušíme na obrovský projekt, který se jmenuje Bohemia Metal Rhapsody a má premiéru začátkem srpna. V podstatě je nás tady moc, kteří tomu dáváme duši, tělo, všechno, co můžeme, hlasy. A já doufám, že to bude úspěšný projekt a opravdu jsem zvědavá, jak vlastně premiéra dopadne a jak to bude pokračovat s tímto projektem dále. Je to fakt dobrý, jsou tady zpěváci, kteří byli vybráni na konkurzu a všichni se moc snaží, takže jsem zvědavá a těšíme se prostě začátkem srpna na vás tady v Ostravě. Ahoj!